Prýjedem. Jsme 100 stupňů. Zdravíme všechny fanoušky 100 stupňů. A všechny ty, co mají rádi 100 stupňů. A vydáváme novou desku, která se jmenuje Freaky Boys. A je 100 stupňů. Sledujte nástěnky a přijďte na koncert. Jdeme na tour. 100 stupňů. 100 stupňů. Čekujte své krámy od 14. března. Čekuj své krámy, jestli se blokat, tak čekuj své krámy. 100 stupňů!